Dnešní ráno má takový velmi hezký princip. Každý zůstů dostává čokoládu, včetně na nás, už jsme se tady trošku pomlsali A teď tomu ještě přidáme typickou ranní kávu nebo čaj, ať už to máte jakoliv, tak novinky na trhu nám teď předvede designer Ladislav Škoda. Krásné ráno. Dobré. Krásné ráno. ráno. Tak vy jste tady dnes od toho, abyste nás naučil připravit si takovou tu tradiční arabskou kávu, všichni ano. známe jako Turek, takže uděláme si Turka. Takzvaně, no a ukažte nám vlastně nějaký pomocníky k tomu potřebujeme. Takže pro přípravu téhle tradiční arabské kávy potřebujeme v prvé řadě džezvu, což je vlastně tradiční nádoba, ve které se tento typ kávy připravuje už několik set let. Ale my známe především džezvy anebo porcelánové. Tahle ta džezva je skleněná. Takže to je vlastně úplná novinka? Poprvé, poprvé se objevila skleněná? Nevím, jestli poprvé, ale tahle je z českého borosilikátového skla, Aha. což je vlastně tradiční sklovina, která se u nás vyrábí už více než 170 let. Má výhodu v tom, že je to sklovina velmi odolná chemicky i teplotně, proto se vlastně kromě gastronomie používá například i v chemickém průmyslu, ve farmaceutickém průmyslu, v laboratorních podmínkách. Je žáru to znamená, že odolává vysokým teplotám a může se do takového skla nalévat vroucí voda přímo například z rychlovarné konvice. Hmm. Jak si připravit tu tradiční arabskou kávu co nejlépe? Právě pomocí této nové skleněné džezvy. Ten postup je velmi jednoduchý. Naplní se asi 2 cm pod spodní okraj té plastové objímky vodou. Pak se přidá velmi jemně mletá káva, pokud možno takzvaná pulverizovaná, což je vlastně tak jemně mletá káva, že připomíná svou konzistenci až pudr. A pak se přidá cukr a společně se zahřívá. Pak se počká, až ta káva se dostane vlastně až téměř k tomu hornímu okraji. Hmm. A jakmile, jakmile takhle jakoby, se dostane až nahoru, tak se potom chvíličku odstaví, tak aby zase klesla hmm. a ten proces se zopakuje třikrát po sobě, tak aby se ta káva co nejintenzivněji extrahovala. Já teda, jestli bych si mohl půjčit, skutečně se nemusím bát, když je to skleněný, postavit na sporák a nechat ji přímo třeba tím žárem to ohně u plynového sporáku nahřívat? Vůbec ne. Je to žáruzdorné sklo a je vhodné vlastně kromě indukčního pro všechny typy sporáků, čili elektrické sklo, keramické i plynové. Ono hmm. teda psychologicky z toho jde respekt, že jako říkat si dát sklo přímo na oheň, tak na člověka to působí, ale funguje to, říkáte. Funguje to no. výborně. Hmm. Fantazie. A další velkou výhodou je. Téhleté jezvy, je, že má plastovou rukojeť. To znamená, že na rozdíl od těch kovových nepálí. A kromě toho, že ta rukojeť nepálí, tak jsou i všechny ostatní součástky vyrobeny z plastu. Tím pádem je možné například i jiné druhé nápojů připravovat třeba v mikrovlnné troubě. Kromě jazzu, vy jste sebou přinesl i spoustu dalších konvic, tak pojďte nám je představit, jaké nápoje si v těchto konvicích můžeme připravit. Tak tohle to jsou konvice na čaj, ale i jiné luhované nápoje ve dvou objemech, 1,25 litru a 1,7 litru. Jsou to konvice taktej z borosilikátového skla, které se vyrábí na Sázavě. A e, obsahuje vlastně dvě luhovací sítka nebo dva luhovací košíky. Jeden z těch košíků má e, svislé otvory pro intenzivní luhování například listů máty nebo velkých čajových lístků, nebo například zázvorů. A vnitřní košík ten má naopak horizontální, horizontální otvory, a v kombinaci s tím vnějším košíkem vytvoří se vlastně překříží ty otvory a vytvoří velmi jemné sítko, které nepropustí ani ty nejjemnější částečky sypaných čajů. Mm. Taktéž je že vyroben z plastů neobsahuje žádné kovové součástky, takže je možné e, nápoje přihřívat nebo ohřívat i v mikrovlné troubě. Mm. Tak to je dobrá vychytávka, takže káva, čaj, všechno poráno, co potřebujeme, máme. Ano. Ideální možná i dárek pro nějakého milovníka kávy, ostatně před námi je Valentín. Jak dlouho to třeba trvá vymyslet právě žezvu na arabskou kávu, anebo třeba právě takový speciální druh konvice louhovací? Ten vývoj trvá, my vždycky říkáme, od první skici až po moment, kdy se dostane na, dostane na pulty jen zhruba rok. To znamená, že designer na tom pracuje několik měsíců. To, co vidíme, to, to je zrovna... Vy, designer. Ano, to, co vidíme, tak to je zrovna vývojový prototyp 3D tiskárny, který vzniká na základě počítačového modelu. A samozřejmě takových prototypů, rychlých prototypů vznikají spousty. Během vývoje se testují až do té finální fáze, kdy se zadá do seriové výroby. A celý ten proces trvá třeba rok. Takhle to probíhá, jo? Teda. Takhle to probíhá, pak se to samozřejmě konstruuje v počítači, vytvářejí se tyhle ty testovací prototypy a testují se. Hmm. Tak teď už tedy Zory do kuchyně, vyzkoušet, jak to funguje v praxi.